další videa. Dneska to bude video takový spíš pro místní lidi, co nás tady z okolí, kde já bydlím. Ukážu vám, co se děje u nás na hřišti, popíšu vám, co se tam stalo, jak se mi to úplně nelíbí. Vyjádříme se k tomu a jdeme na skauta, nicméně my s Ejzonem jezdíme o chviličku dřív, aby jsme odemohli klubovnu a tak, do organizaci. Tak jo, jdeme na to. Já už jsem u klubovny a tamhle, takhle tím směrem, je to hřiště, které já vám to tady za chvilku ukážu. Já jsem u klubovny, nemůžu se moc vzdálit, protože tady hlídáme kdyby tu klubovnu. Ejzon šel s očatama, který vedem někam dál, takže já to mám chvilku čas, hlídám kam na klubovnu a já vám jdu ukázat to hřiště natočit. Tadyhle všude ploty, věci všude to úplně rozbitý sady za lak. Tady jsou takové věci. Třeba toto je naše, tohleto jsme si tady postavili po dráhu. No a tamhle to je úplně rozbagrovaný, všechno je to fakt jako špatný. Takže teď vám k tomu konečně můžu vyjádřit podrobně, ty během zkusky tady něco udělat. A tadyhle, tady rozestavěný, už si to viděl na záběr před chvilkou. Nicméně, co mi to tady kde, protože tam byl krásný plácek. Tam to ještě ukážu, že se to bude perfektně vidět. Tam byl nádherný plácek, na kterým se dalo prostě nádherně všechno hrát. Bylo tam volno prostě, jsme tam mohli. Tak tam to bylo chvilku vidět. Oni tam poslali takovou prostě betonovou věc, bude tam nějaká víceúčelová tělocvična. No to bude sranda. No nic. Tady jsou takhle schody, po kterých chodíváme dolů. A no, je to spodu. Tady bude ještě nám tam i ten asfalt, na kterém hráme hry. Nám úplně totálně zastavili nějakýma plotama prostě včera. To bylo docela překvapení, ale tady to nechávají tak brutálně zarůst, že poslední dobou, že není skoro nic vidět. Takový jenom velký nic, ale jo. No prostě to byl krásný zelený plásek dřív. No nic, já se vám ozvu někdy jindy. Takže tohle je konec tohoto videa, pokud se vám líbilo, nechte nám like, pokud ještě nemáte, přijďte k odběru našeho kanálu, mějte se krásně, dílejte nás na sociálních sítích, čau.